Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lidia Suková. Paní Lidia Suková je veterinářka děčínské zoologické zahrady, že jo? Ale k tomu má ještě aktivitu. Co tam děláte ještě se zvířaty? Já dělám velká zvířata. Velká zvířata? Ošetřuju koně, ošetřuju krávy. Ne, ale že to je ještě mimo tu aktivitu té veterinářky v zoologický, ne? No a tam jezdím jednou týdně, to stačí. To stačí, no. A tohle to ošetření to děláte jako normální veterinářka? Jo, přesně tak. Uhum. Já jsem vám přinesla takový malej dárek. Aha. Přinesla jsem vám moji knížku. Ty dva nepřinesli nic. Že jo, já jsem to viděla. Bylo mi to líto, že vám nic nepřinesla. Já to tušil, že na to dojde. No. My jsme strašně sebestřední. No, já sobecký, no. No, jeho Češi, ale no. Jsou furt kidy, masný krámy a pak nic, no. Ale tak děkuju, moc krát. Tak vy jste napsala, veterinářka vypráví. No, podívejte, veterinář, já to znám, já měl psa, jsem se musel na ty prohlídky a tak dále. On trpěl strašně, že vždycky, když jsme vcházeli do té ordinace z té čekárny, tak zašprejcoval ty čtyři nohy takhle a já ho táhl na tom vodítku, až jsem pak zjistil, že já do ordinace vcházím úplně stejně. To měl asi po mně. Já, když vcházím k doktorovi, tak jsem v tomhle rozpoložení. Jako ten. Oni se sestřička posunula. No, ale velká část zvířat se bojí veterinářky přece. Nebo bojí. Veterináře. Vůbec, intuitivně přece. Mm. Některý ne, to jsou takový ty jednodušší, že tam vleze a kouká, co tam je. A já jsem pak dělal ze života zvířat takový pořad s veterinářem, panem Řebíkem, že jsem byl u toho, když on ošetřoval. Ono je to strašně dobrodružný, ale je to velmi delikátní profese, protože jsou tam ty majitelé těch zvířat, že? Jo, s těma bývá potíž. No, no to je, no, tak je to velmi zodpovědný, jako když je to třeba kůň. Kůň je velmi vachrlatý zvíře, velmi, jak si... Kůň je sebemrzačící zvíře. No, a je to každou chvíli něco, že jo? No, aspoň mám co dělat. No, no ne, ale on má šlachy a pak má koliku a já nevím co, a kopita a zuby. A zuby a kůži. A myslím vás třeba darovanýmu koni na zuby nehleď. No to je blbý. Blbý, no dneska se to... Se pak prodražuje, když na ty zuby nehledíte hned, tak pak se to prodražuje. Ale pozná se to opravdu na těch zubech? Jo. Jo. Jednak na nich poznáte věk. No dobře, a když mu je vydrbu? Oni se mění, jak ten kůň... No tak mu nechám udělat můstek. Se vám povede, tak to se budete mít jako hodně dobře, protože jo, jako o tom sníh to bude... mají toho koní, že se dá udělat. Ano, ano. No tady taky dělá koně Světlana, že jo? Dcera, no, oni taky tady všichni skoro dělají koně. Takže já totiž jako občas ty zuby trhám a když pak vytrhám všechny ty přední zuby, tak první, co ten majitele napadne je, a nedala by se udělat protéza? Protéza, no. No, protože nedala. Ono se na tom koni skutečně pozná ten věk, takhle, jo. No a vy, když chodíte do zoologický, tak tam chodíte očkovat ty zvířata nebo prohlížet ty? Já tam dělám úplně všechno. Všechno. A který jsou takový nejhorší na ošetření? Jako problematický zvířata. Taky se vás bojí, ne? Bojí se mě úplně všichni. Problematicky záleží na tom, jak co. K něčemu nelezete vůbec, že jo? Jako máte půd sebe záchovy, takže my tam máme medvěda Bruna. Medvědovi se nechodí. Jenom do toho, jako on má ubikaci a vy vždycky jste za tou mříží, protože jako on je veliký, já jsem vysoká, ale on je ještě jako větší. Když se proti vám postaví naštvaný medvěd, no, tak... on se na něm nepozná, že je naštvaný hlavně. Nepozná, on nemá tu mimiku, ale on začne tak jako chrochtat, to není ani jako bručení, jak se říká v pohádce, medvěd dělá brum brum, nedělá. Jo, on dělá brum, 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 a teď no, začne takhle jako bublat. A vy nevíte, jestli se dusí, nebo vás chce sežrat, většinou vás chce sežrat. Ono to vypadá, že něco blbýho snět, ale on vlastně jde žrát vás. Jo, přesně tak. On jde žrát vás. A má strašnou sílu taky.
No, já když jsem teďka očkovala, protože máme Bruna, on je z brněnský zoologický, tak ho máme... Bruno se ho chtělo zbavit, jo? No, my jsme potřebovali medvěda, tak se tam nějak jako domluvili. Vyměnilo, jo. A on přišel už jako naučený nějakým těm trikům, takže s ním jako docela prča s Brunem, to je můj oblíbený pacient, ale teď jsem ho po delší době očkovala, protože se očkuje na vzteklinu a očkuje se jako po 3 letech se přepichává. Teď jsme mu to jako foukli foukačkou. Počkejte, a to vy tou foukačkou foukáte, abyste ho... Abych nemusela k němu. Jo, že dostane tu injekci. A to proč se to nedělá s lidma, to bych vzal taky. To bych šel k doktoru a... Já bych řekl, díky! A to se... Si vemte, jak by se zrychlil ten covid. Tam stále, seřaďte se, teď by přišel k orchestr a... A 100 lidí, díky, a jdeme domů. Já si myslím, že ono je to jednodušší jako do toho ramene rychle. Počkejte, my se tady ukážem tu fujaru vaší. Ano, já si tam pro ní dojdu. Tady máme někde na fotce tu foukačku. Já vám ji ukážu naživo, chcete? Jo, vy máte živou tady. Jo. Aha. Já jsem si tady na vás přinesla instrumenty. Bacha, jsem nebezpečná. Až zbledne, tak ho pak bude někdo resuscitovat. Takže. Tohle vypadá jako máme kvér. Anesteziologa, že jo? Dobrý. Tohle vypadá jako kvér nějaký. Jo, to je kvér. No, není to AK-47? Ne. To je vzduchová puška, ty se ještě to je vzduchová puška, ne, pozor, to je puška, ježiš. To je dobrý. Budeme očkovat, jo? Takže tady máme jako tu základní... kam mi zmizela šipka? Někdo mi čornu. No, tady už se někdo očkoval. Už se někdo očkoval. Takže takhle vypadá foukačka, jo? A takhle foukačka. Vypadá ta střela, která se do ní dává. A počkejte, půjčte mi to. A vy foukáte tudyhle, jo? Jo. A teďko záleží na tom, jak silně fouknu a takový? Záleží. Jo. A dá se s tím dofouknout relativně daleko. Jak daleko? No. Ale když nám kdysi na škole ukazoval specialista z brněnský zoologický, který už má fakt nafoukáno, tak jsme se takhle stoupli a foukal tam na kameramana. A trefil se. A trefil tady se odsud jako, jo? No, a to už musíte mít zdravé plíce, nesmíte moc kouřit. No, já jsem chtěl říct, já jsem malinko vyfoukanej už, ale... nejhorší musí být, že to fouknete, toho to spadne na zem tadyhle, ale... Ale byste jako říkal, že byste si to chtěl zkusit jako očkování. Co kdyby se nastalo za něco? No, já tady bych jednu frknul do lidí jenom tak pro radost. Do lidí ne, oni za to nemůžou. Nepočkejte, a tohle se tam takhle dá? Tady z druhé strany. Tam musí být ještě ta vlaječka, takhle. Tady dáte léky, tady z té strany to natlakujete. Tady je jehla, na které je gumička, v té jehle je díra. Aha. Když se ta gumička dostane do zvířete, tak teda ta jehla, tak ta gumička se stáhne a ten to anestetikum nebo lék, tam pronikne. A vy tak. To odsud takhle si to dáte a foukne. Ne, nefoukejte na lidi. Je tam jehla. Ona je sice zavřená, ale on to dostane. To takhle, ona to propadává. Já myslím, že to tam má jako zarážku. Takže já to tam takhle dám, stačí jenom na kraj a můžu frkat, jo. Ahoj, kuci. Utíkat. Tak kdo měl ty keci před show tady nějaký? Tak co? No tak kam já má, tady nemůžu, tady jsou lidi. Tak takhle, no. To tam to... No, ale když bacha, tak... tam ještě... Bubeníka můžu. Bude chráněnej, to je dobrý. On má tady ohradu. Počkejte, dejte mi, počte mi to. Dáme si tam jenom, abyste nebyl nebezpečný moc, no. Ono to funguje úplně stejně. Je, že budu foukat jenom tohleto? Ono to stačí, běžte. No, to je nahoj. Vy to zničíte, víte, kolik to stojí, když se to mluví. Tak pro děti, ale... No? Kde to je? No v to. Foukněte. Kde je to? Můžu? Počkej. Ne. Chci to No tak, já budu střílet tohleto. Snad žertujete, ne? Ale bez jehly. Jehlu vám nedám. Dejte mi to kompletní. Ale tady je někdo sadista, jo? Já si jednou frknu a jdeme o to. Jste mi to dala s futrálem. Ne. Vy jste ale fakt nebezpečný. Já bych poprosil neočkovat manželku. Ne, nebojte. To ti, jako a vás by vám by to nevadilo. Když tak nakonec. Já si tadyhle frknu, tak můžu fouknout, jo. Uhněte tam tady, flušu. Pořád, a teďko... jenom puse, to nemusíte cucit. Jenom to puse, jo. To je jak na trumpetu teda. Jo.
To je jako nějakýmu kamzíkovi na koleno, nebo tak? No, anebo kapibaře do zadku. Nebo čemu? Kapibaře do zadku. Kapibaře do zadku? To je takový ten přerostlej hlodavec. Kapibara? Uh-huh. Jsem ještě neslyšel nikdy. To máte teďka... v Děčíně, kapibaru? To je strašně modný zvířátko teďka. Modní? No. A co to je, hlodavec? To je hlodavec. Kapibara? To je takový jako fakt přerostlý morče, bobří. Aha. Má rádu vodu. Žije jako původně v Jižní Americe. Jo, tak jsem v životě... A teď je to strašně moderní. To neznáte ten song, oni to děti hrozně poštují. Kapibara, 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 kapibara. Já myslel, že to je nějaký brazilský město. Kapibara, kapibara, jako takhle. Aha. Ne, tak tak je to docela dobrý na medvěda, určitě ideálně. A kolik zvířat musíte takhle poflusnout? No, tak hodně. Jo, že se k tím nemůže. Medvěd? Medvěd. Rys? Ale v podstatě zoologicky téměř všechno. Téměř všechno. Pokud to není jako malý a v takový ubikaci, kde se to dá chytit do kesru, což je taková ta síť, jak na rybičky, jenom trošku větší. Ano. Tak v podstatě všechno ostatní. A ono je to pro ně jako i méně stresující, protože... A oni vás vidí, jak ulovit... s tímhle jdete po zahradě a už vědí, ne? Jo, a už prchají. No to bodej. Jako, a co bych tam přišel s tímhle já, tak si budou myslet, že jsem veterinář? Hele, oni ty zvířata normálně vědí. Nevím jak. Ale my třeba, jako když jdeme očkovat rysy, tak paní rysová tam mě nesnáší. To jako takhle chodí vstykl kolem plotu a vrčí na mě. A pan rys je chlap, jak se patří, tak ten je schovaný za boudou. Že, to je pan hrdina. Ten dělá, že není doma. Ten, a ten si to tak jako hlídá. To je rysová, tak jako běhá a ta se snaží útočit na mě, takže ta se relativně jo, no, jako odradí to jako soupeřku. No, ale jako on je tak jako decentně vzdálený. Že, jako přijdete z jedné strany ty voliéry a chcete ho jako fouknout a on se mezi tím dostane na tu druhou. A kolikrát už pak jako máme nafoukanou tu rysici, třeba ty mláďata, teď už zbývá jenom on, takže máme tu jednu šipku. Já jsem z jedné strany, z druhé strany je kolega ze zoologický ošetřovatel, který má taky foukačku. Hele, ten parchant vždycky ví, která je nabita. Jo. Pokaždý. No, když tam fouknu s prázdnou, tak on přijde ke mně. Jo. A habuž na druhé straně má smůlu. A když on, když já jako... Mám nabito, tak tam nejde. A ještě mě řekněte, vy to frknete, on to tak dostane, jak to tam vidíme, no. Jak to drží. No a pak tomu zvířeti se musí nějak něco vyndat ještě, nebo to vypadne, tak ono se... Ono si to většinou vyndá samo. Takový rys ten udělá. Jo, to udělá sám, jo. No a... prase, když to zem, tak to udělá ještě. A nej. Jo. I s tím kovovým, všechno. A vy tam máte... Vlastně tohleto na většinu zvířat, nebo skoro na všechny, na očkování. A co, když se dělá nějaké ošetření? Co, když medvěd bude kulhat? Uspat. Jo, že se tímhle uspává, to je taky tímhle, vlastně. Anebo tou flintou, když potřebujete větší vzdálenost. A ono se kolikrát stane, že on jako spí a vy k němu přijdete, teď jako začnete něco dělat a ono se probere. No tak nespívá než slušně pozdravit a odejít. Říká se tomu vzít nohy na ramena. No ne, a teďko oni jsou s nima maléry, že? Teďko zabil na Slovensku nějakého houbaře. No, s nima není úplně sranda, když na to přijde. A oni pak říkali, že to bylo v rozporu s tím, co se o medvědech říká, že něco, že oni neútočí, když nemusí, nebo já nevím co. Ale zabil tam nějakého chlapa teďko. Což je další důvod, proč nechodit na houby. Krom toho, že je nejíte. No já, ne, tak je, já to už jsem tady říkal, já furt něco hledám, tak proč bych hledal ještě houby, hele. Si je koupím. Lidia Suková! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí, nebo u televizních obrazovek. A teď vám ještě zaspívá Světlana Nálepková. D'autres façons de se quitter, quelques galas de verre auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à
peut-être s'aimer. D'accord, la petite fille à moi souvent te réclamer. Presque comme une mère, tu me vendais me protéger. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de monde rêve, je vais crier. Je t'aime, je t'aime. Comme vous, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime. Comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Je t'ai confié tous mes sourires, tous mes secrets. Même ces danses l'enfer, elles gardaient inavouées. Dans cette maison de pierre, Satan nous regardait danser. Je t'ai voulu la guerre, de corps qui se faisait la paix. Je t'aime, je t'aime. Comme fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime. Comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Tu vois, je t'aime comme ça.